Vítáme vás u taste testu. Dneska jsme nakoupili u Větnamce ve večerce tyto sušenky. Jmenuji se to Mitu, to je, to ostatní nepřečtu, ale to jinak to ne 12, protože nevím čeho. Ale je tu hezká kočička. A přečteme si český překlad složení. Sendvič, křupavá waflová rolka s mitu krémem. Složení: křupavá kůže dortu, vrstva tukové smetany jako čerstvá smetana. Box má 12 velkých balení dortu, uvnitř jsou 2 zmrzlinové rolky. Tak jdem to rozbalit. Tento roztomilý zajíček mě zaujal v obchodě. Proto jsem si to koupil. Ano, je tam ještě nějaká plastová vanička. Takže já mám 2 dortové rolky, takže budu chutnat tady tu rozbitou. Tak, jak to voní? No voní to luxusně. Chutná to slaně a sladce dohromady. Jako by na to bylo nějaké koření. To tvé jahodové voně jsem. Normální jahoda. Tak teď otestuj moje. A ukaž výraz na kameru, k tomu musíš dát výraz na toto. Na to musíš dát výraz, protože ten výraz bude skvělý. To je pizza, No, čokoládě. Ano, přesně tak. Já tomu dávám 5 bodů je maximum, 1 bod je minimum, já tomu dávám 2 body. Já tomu dávám 5 bodů. Tak hnědému dáváme 5 bodů, já tomuhle dávám 2 body. Kolik dáváš tomu mému? 11. A já teď tomu hnědý. Jahoda. Hnědý 5 z 5 jahoda. Takže červené balení doporučujem, zelené nedoporučujem. Ano, zelené chutná jak dát. A teď ještě večer bude taste test Bulldog Quattro Formaggi. Těšte se.